Takže elektromagnetické záření, co je světlo, že jo? Teďkon většina z vás si myslí, že světlo je bílé. Teď vám něco prozradím. Vaše oko nikdy nevidělo bílou A4. V podstatě ani vaše oko nikdy nevidělo bílý sníh. Já jsem jednou jel na vleku, takhle koukám na ten bílej sníh a říkám si, chudák to oko, ono nikdy tu plochu jako bílou nevidí, protože v elektromagnetickém okně, což je tohleto, tak skrz atmosféru procházelo a prochází elektromagnetické záření ze slunce, které je od gamma paprsků až po rádiové vlny, tady je někde teplo, infračervené záření. A v tom elektromagnetickém okně, jak to prošlo, tak se vyvinulo naše oko. A teď to oko od začátku nebylo takovéhle kulaté, to, co teď nosíme, 25 mm v průměru. Třeba dinosauři měli takový obrovský oko, že? My máme malý relativně. A to spektrum, které my jsme si nazvali jenom fialová, modrá, tyrkysová, zelená, žlutá, oranžová, červená, to jsme se my jenom domluvili. Bůh ví, jak ten svět vypadá vůbec. Jestli tohleto je červená, kdyby někdo přiletěl od někud jinuť, tak by třeba řekl, ne, to není červená, to je zelená, protože se jenom tak domluvili. To my jsme se jenom tak domluvili. Víte, jak se to těm dětem malým? Jaká je tohle barva? Zelená a tahle žlutá. Tak to je jenom domluva taková. Takže to spektrum, které vám tady za chvíli změřím, abyste věděli, pod čím tady sedíte, tak já říkám, ukázaná platí, že jo? Můžete věřit, ale důležité je si to ověřit. Takže to spektrum, které je od modré až po červenou, tak takhle to vypadá v poledne. Slunce v poledne, když mu nastrčíte bílou A4, tak ta A4 bude taková bílá, s nádechem až skoro do modra. Když to bude ale hodinu před západem, tak ta modrá se výrazně sníží a ta A4 bude taková jako teple bílá. A když to bude, tady je to slunce oranžové, když to bude těsně před západem, když ten kotouč prostě zapadá v ideálním případě za moře nebo nad mořem takhle, na dovolený, je to krásný, tak to oranžové slunce už, ono je samozřejmě tam vzadu 150 milionů kilometrů, je pořád stejný. To slunce má fotosféru 5800 Kelvina. Už asi 3,5 až 4 miliardy let, oni přesně neví, kolik to je to jedno. Ale to slunce, řekli jste si někdy, proč to slunce je vlastně oranžové? Jak to, že v poledne se koukáme na to stejné slunce a je nahoře, když je také bílé, a když už zapadá, tak se nám zdá oranžové. Protože ono se to filtruje skrz atmosféru. Když si představíte kouli, nemá tady někdo jabko nebo pomeranč, to nevadí. Kouli si představte, tak když ten pozorovatel stojí tady a tam vzadu je slunce, vy jste slunce třeba, tak ta koule, když má atmosféru, tak ty fotony projdou tomu člověku v poledne tou nejkratší vrstvou té atmosféry, jenom 20 kilometrů. A kyslíkové molekuly na základě Rayleigh rozptylu, tak projde tam všechno, proto jsou tam tyhle. Když se ale ta zeměkoule stočí a ten pozorovatel stojí už tady a vidí to slunce, tak ty fotony musí projít skrz atmosféru, ale tečnou. Ta vzdálenost je 20krát delší. Už to není 20 kilometrů, ale 405 kilometrů, když se pomine gravitace fotonu. To znamená, že ty modrý, ty krátký vlnové dílky jsou o půlku kratší než ty dlouhý vlnové dílky. A teď si představte, že kdybyste byli skupina Japonců, co čeká na metro, a já bych potřeboval proběhnout na ten vlak, tak nemůžu poskakovat jako blázen takhle ze strany na stranu jako ten modrý, protože se zarazím od druhého Japonce. Kdežto, když budu červený foton a půjdu jenom tak jako lehce, tak prokličkuju a hodně jich projde k nám. To znamená, slunce je oranžový. Teď si vždycky vzpomenete na mě, na tenhle ten kousíček, co vám můžu nechat ten den. Že to slunce oranžový je proto, že ty Japonci tam stojí a zasekává se o ně ty krátký vlnový dílky a projdou jenom ty dlouhý červený a proto je to slunce oranžový. To znamená, když vezmete A4 těsně na konci toho dne, tak ona je oranžová. A když ještě chvíli počkáte, tak co se stane? Ta A4 bude černá, protože bude tma. A takhle se to tady střídá asi 3,5 miliardy let. A my jsme to úplně celý, můžu říct prostý slovo, posrali prostě. A bylo to v pondělí, 21.10. bylo 140 let, kdy Edison rozsvítil první žárovku, která svítila 13,5 hodiny. Takže bylo to v pondělí tento týden. Takže vy jste prostě úplně zázrak, že se to takhle jako skonstalovalo, že zrovna ta přednáška je dneska. Takže ta žárovka, ten elektrický zdroj světla,
to totiž celý zničil, protože najednou jsme mohli rozsvěcovat světlo, které obsahuje modrou, zelenou, červenou v noci, v době, kdy nikdy žádný světlo nebylo, jenom měsíc v úplňku a hvězdy, nic jiného. Ta příroda se řídí tím obrovským rozdílem. Slunce v poledne a tma v noci. A ten obrovský rozdíl je tak velký, že to oko, které má tady ten vizuální systém, to jsou čípky, tyčinky, to si pamatujete z biologie určitě. Bylo oko a potom hned pohlavní orgány, 7. třída. Některý z vás si vzpomenou spíš na to druhý a to oko jste přeskočili rychle, ale tam se probíralo, proč jsou ty čípky a ty tyčinky. Čípky jsou na denní vidění, to je fotopické vidění. Jsou tady 3 druhy a tyčinky jsou ty jednobarevné, to je takzvané nebarevné vidění. No, vy to nezažijete už, ale ty naši předkové zažili každou noc skotopické vidění. Prostě to byla úplná tma a neviděli jsme barvy. Dneska se všude svítí, takže i v noci vidíte fotopickým viděním. A všimněte si ale, že ty červené jsou tady 3, zelené 2 a modrý jenom 1. My totiž nemáme 1/3 na modrou, 1/3 na zelenou a 1/3 na červenou. My máme 1 díl, 16 dílů, 32 dílů. Takže my těch dlouhých vlnových, nebo senzor na dlouhé vlnové délky, těch máme nejvíc v té dlouhé oblasti. Je jich 65%. A teďkon v roce 2001 to ještě nevěděli přesně, ale tyhle ty velký takový cibulky, tak to jsou gangliové buňky. Ono se o nich ví někdy od roku 1928. Ale v roce 2007 byly popsány u člověka a 2% z nich jsou vnitřně senzitivní. Vyplavují opsin a tyhle ty vyplavují také opsin. Ale je jich hrozně málo, asi jenom 2 nebo 3 tisíce foku. Jinak čípku máte třeba 6 milionů a 120 milionů tyčinek, kdyby vás to zajímalo. Ale ty gangliové buňky vnitřně senzitivní vyplavují opsin, který se jmenuje melanopsin. A ten melanopsin, když zachytí ta gangliová buňka krátké vlnové délky, tak v noci nám to nevyplavuje hormon, který se jmenuje melatonin. Jenže my kanceláře, tady je přednáška o kancelářích, takže kanceláře naopak potřebují ty krátké vlnové délky, protože ten receptor v tom oku přes den byl zvyklý, že přijímal ty krátké vlnové délky. A já se obávám, že třeba tady v tom světle to docela jde. Teplota chromatičnosti je poměrně vysoká, bude to kolem 4000 Kelvina. A vidíte, že tady ta modrá je takhle hodně vysoká. Já vám to ukážu pak. Ale tady je taková mezera. Já jsem to vymyslel, to se jmenuje prokognitivní trojúhelník. To nikde nenajdete na Wikipedii, to jsem vymyslel já. Prokognitivní trojúhelník. A ten tam schází. Ten tady není v tomhletom světle. A nejenom to spektrální složení toho světla se může měnit, ale také směr, odkud to svítí. To znamená, tady je černý strop a to světlo je vrháno přímo dolů. A když budete sedět tady na té krásné sedací soupravě nebo tady na tom křesle, tak vy, když budete sedět, tak váš mozek neustále kontroluje to místo nad tím světlem. Protože nad světlem přes den bylo nebe a tady je černá plocha. Takže protože my nejsme na vrcholu potravního řetězce zas až tak dlouhou dobu, takže my se pořád bojíme, že z té tmy přijde nějaké nebezpečí, protože my jsme byli loveni především v noci. Těch posledních, řekněme, 6 milionů let, když už se chodilo po zadních, tak už jsme dokázali udržet nějaké nástroje, dokázali jsme se přes den ubránit, ale v noci nás lovili a člověk až homo erectus začal používat oheň a ubránil se těm nočním zvířatům. A ještě znáte lovce mamutů, jak tam vždycky jako neměli rádi ty, kteří neudrželi ten oheň. Oni ho neuměli rozdělat, to není jako si koupit sirky, to oni museli čekat, až přijde blesk a teprve potom ten oheň znova měli. Ale my neustále kontrolujeme to místo nad tím světlem a vlastně my můžeme multitasking, to jako funguje, ten mozek dokáže, akorát my si rozdělíme tu energii a ta kontrola toho prostoru nám zbytečně ubírá z toho soustředění. Takže když by byl strop alespoň takhle bílý, tak ten mozek ví, že z toho bílého stropu takové nebezpečí přijít nemůže. Takže mnohem lepší než tmavý je světlý prostor. A ještě
No, tady to je další příklad blbě, ale to jenom bylo proto, že tohle je z Čech někde, oba dva ty obrázky, a tohle je ze Singapuru. To znamená, to není jenom jako v Čechách špatně, to je na celém světě špatně. A tohle je dobře, protože to svítí nepřímo do stropu. Já jsem v té kanceláři byl, to je kousek za Prahou, a tady to svítí nepřímo do stropu a ta střecha je sedlová, ale nejsou tam ty vazníky, ty kleštiny tam nejsou, takže to je svařenec ocelový a já jsem nedokázal identifikovat, jak ten strop vypadá. Já jsem tam byl v době, když se to stavělo, ale pak jsem si neuvědomil, jak to tam vypadá nahoře, protože to bylo jako když je nebe, tam nedokážete identifikovat vejšku toho stropu. Tady je poměrně nízký strop, kdyby tady něco svítilo do stropu a nebyla tady taková tma, tak za prvý byste neviděli to plátno, kdyby to svítilo do stropu, ale cítili byste se tady mnohem líp. Takže to světlo, které svítí nahoru, tak nejenom, že je dobré ho používat nahoru, tady je ten prokognitivní, ta díra, ten trouhelník. Tohle je typické světlo, které jsem změřil tady. To, co jde tamhle proti, já mám takovou úchylku, já všechno měřím. Jo. A tady tohle je žárovka a odněkať nám leze tady parazitně ten pík, ten by tam normálně neměl být. No odněkať leze prostě, asi zřejmě z toho projektoru. Jo, to je on. Vidíte? To je on. Já jdu takhle a periferně hned to zachytím, jo, si to změřím, je to on. Takže tady samozřejmě i v tomto světle, i když se tady zvýšila ta zelená a hlavně červená, tady není ani červená, tady není ani prokognitivní trouhelník, ani červená. Tady jsme aspoň vylepšili tu červenou, že to hezky vypadá. Že dámy jim to sluší, protože vypadají pěkně prostě, protože ta pleťovka je dobrá. A tohleto jsme udělali takzvané prokognitivní světlo a testujeme to na mých dětech doma a na jedných studentech. A tady pro porovnání to je slunce. Tohle je slunce v poledne, jestli jste dávali pozor, tak jste viděli, jak to takhle vypadá. A v podstatě tato část, ta nás ani tak moc nezajímá, protože to je oblast, o které se teď mluví, jak si můžete koupit takové ty brýle. Vy budete mít brýle s blokací modrého světla, že jo? No vy. Máte je takové trošku do modrá, já to poznám takhle periferně. A... No to ukažte, schválně. No. Změříme, protože když... Máte někdo oheň, ještě, že bychom změřili oheň? Ten modrý pík tady je, jenže protože tyhle ty Blue Protective Light, jak to některý nazývají, ne, tak tady to nezměříme, protože oni totiž brání jenom tady těm krátkým vlnovým délkám. To je kvůli Blue Light Hazard, to je kvůli makulární degeneraci, kterou byste si mohli odnést z těch kanceláří a proto my jsme to tam nedali. Ta část tady není proto, aby lidi byli zdraví. Tady vracím ty brejle, abych vám je neodnes. Ne, fakt nemáte nikdo oheň. Sirku prostě jako v obyčejnou sirku, nebo zapalovač to. A tady ta červená, tady ta vzadu, to je zase infračervená záření, to taky nepotřebujeme, protože z přetvořené elektrické energie, my kdybychom vytvářeli víc teplo, no tak na topení jsou jiné systémy, není třeba používat světlo na topení. To umí žárovka. Žárovka, když tam naleze ta modrá, tak vidíte, že ta energie je úplně nejvíc v těch dlouhých vlnových délkách, proto to nemá takovou účinnost. Taková žárovka má třeba účinnost 20 lumenů z 1 W. Tohleto světlo má 144 lumenů z 1 W. Takže my tam vytvoříme skoro 10krát víc. Ale to slunce by bylo perfektní, akorát, že my už jsme v interiérech kanceláří, takže nemůžeme mít slunce v každém patře. Tak holt jsme vytvořili slunce a nazýváme to prokognitivní světlo. A tady je Pražačka a teď už fakt musím jít, protože oni už tam na mě čekají a předávám slovo doktoru Jesenskému tady. Dane, předávám ti. Ahoj. Když tak se ptejte Dana, on vám odpoví. Tak já bych chtěl jenom upozornit, že bylo to krásný, ale zase dlouhý, no. Ale bylo to super, jako. Raz, dva, tři. Tak já zkusím hodně rychleji. No. Asi jste z toho, co vyprávěl Hynek, pochopili, že světlo má poměrně významný vliv na to, jak se cítíme, jak žijeme a taky, jak jsme zdraví nebo nejsme zdraví. A on má taky vliv na to, jak k té práci třeba podáváme výkon. To
světlo, který je schopno napodobit to denní slunce, je schopno být výživnější než ty běžný LED zdroje, který Hynek ukazoval v těch prvních částech těch světelných spekter. A nám se povedlo ve spolupráci s pražským magistrátem tenhle ten úžasný vynález dostat do praxe na tomhletom gymnáziu. A krom toho, že Hynek tady vysvětlil, obhájil nějaký biologický vlivy světla a zároveň i na zdraví, tak my jsme tady měli šanci změřit, jak moc to ovlivňuje to, jaký mají studenti známky, jestli jsou prostě pod tím světlem chytřejší, jestli méně zaspávají, případně jestli jsou zdravější, jestli mají prostě méně absencí v čase. Nejenom samozřejmě studenti, ale zároveň i pedagogové. Inspiroval nás výzkum, který byl provedený před několika lety v Americe na 17 000 studentech, kde bylo dotaženo denní světlo skrze světlovody do tříd a ty studenti v podstatě byli srovnáváni pod těmi světlovody se studenty, kteří denní světlo neměli a seděli pod různými běžnými světelnými zdroji. Ty Američani pod tím denním světlem zjistili, že ty studenti byli schopni zhruba o 17% rychleji číst na prvním stupni a měli přes 20% lepší výsledky v matematice. To nás inspirovalo, řekli jsme si, když máme teda LED zdroj, který je schopen napodobit denní slunce, tak by to mělo fungovat podobně. Takže jsme přišli do gymnázia na Pražačce a polovinu toho gymnázia jsme vyměnili, respektive osvětlení v tom gymnáziu jsme vyměnili a ty původní zdroje, který i u těch ideálních LED zdrojů, které už tam v podstatě částečně v těch třídách byly, tak jsme vyměnili za ty prokognitivní a ty měli v podstatě tady ten propad v té modré oblasti, která právě proto, jaký podáváme takzvaný kognitivní výkon, tak jsou tady ta část je klíčová. Po instalaci to vypadalo jako v podstatě podobně, ono to není úplně žádná raketová věda. Jsou to prostě běžný svítidla, které mají v sobě akorát jako ultrachytrý, dobře řízený a dobře namixovaný LED-diodový systémy. Dokonce se na ně přijel podívat letos v únoru pan profesor Spičan z Oxfordu, což je jeden z uznávaných expertů na chronobiologii. Nevím, jestli jste někdo z vás nezaznamenali, před 3 týdny byla reportáž na Nově ve víkendu právě z Pražačky 12 minut. Jedna z nich, pokud ne, tak je možný samozřejmě v archivu se na ní podívat. A je tam možný slyšet i řadu argumentů od vědců, který se s námi na tomhle experimentu podílí. Tady vidíte v podstatě, že ty světelné zdroje mají právě už to vylepšené světelné spektrum, které ukazoval Hynek v té jeho předchozí části, ve které hovořil. Zároveň máme i jednu třídu, která je takzvaně biodynamická, protože jedna věc jsou pro kognitivní osvětlení, my tu modrou potřebujeme během dne, tak jak potřebujeme během dne to sluníčko, kde je ty hodně modrý, tak v večerních hodinách nám ta modrá velmi škodí. My jsme schopni těmi biodynamickými LED systémy i měnit v podstatě intenzitu a kvalitu toho světla a kopírovat to, jak vlastně funguje slunce, protože má jiný spektrum ráno, jiný večer. Takže tady máme jednu třídu, která se mění i během dne, třídu biologie. A jak to vlastně dopadlo? Ve spolupráci s ČVUT, což je autorita, která s náma ten celý výzkum provádí, respektive jejich Univerzitní centrum energeticky efektivních budov, možná už jste zaslechli. Zároveň spolupracujeme s Ústavem národního zdraví a zároveň na statistických analýzách s VŠE, s katedrou statistiky a informatiky. Je to poprvé, co to vlastně ukazujeme, že on ten experiment ještě pořád běží, takže je úžasný, že to tady můžeme spolu dneska poprvé takhle sdílet, takže to ještě neumím úplně prezentovat dokonale, nemám to natrénováno. Nicméně zjednodušeně řečeno, my jsme ty studenty naše podrobili určitým kognitivním testům, které jsou standardizované a měřili jsme v podstatě jejich schopnost se koncentrovat, jejich schopnost se soustředit, jejich schopnost si pamatovat, vyvolávat z paměti a zároveň taky jejich vizuální komfort a obecnou spokojenost. K tomu jsme měli kontrolní gymnázium, které nemělo světla a těm studentům v té kontrolní skupině jsme dali úplně ty stejné testy. A tady vidíte v podstatě srovnání mezi dvěma skupinama studentů těchto dvou gymnázií. Tohle je naše gymnázium na Pražačce, tohleto vedle je to kontrolní gymnázium. A z toho v podstatě testu vyšlo, my jsme je v podstatě testovali na zaprvé D2 testech, nevím, jestli z vás někdo slyšel takový psychologický test 24 řádků, ve kterých jsou Dčka, Pčka s různými počtama čárek a ty studenti mají co nejrychleji, mají na to v podstatě jenom omezený čas, tak mají zaškrtat správný předem definovaný znaky, které jsou si ale zdánlivě velmi podobné na té řádce. Takže tam se testuje to, jak jsou schopní dlouho vytrvat a kolik jsou schopni udělat chyb. Zároveň jsme jim ukazovali obrázky a různý slova a oni si měli na základě určitých klíčů potom vzpomenout. Ten test je poměrně náročný, trvá zhruba hodinu. Ty naše studenti v podstatě měli zhruba o 15% lepší výsledky v těch kognitivních testech u paměti slova, zhruba o nějakých 16% v obrazcu a udělali zhruba o nějakých 23% méně chyb v tom D2 testu. Což je výsledek, který svým způsobem trochu kopíruje to, co zjistili ty Američani. Takže to byly kognitivní testy. Zároveň my jsme tam monitorovali mezi pololetím před světly a po světlech, jsme tam monitorovali pozdní příchody, respektive zaspávání. Protože hypotéza je, když mám dobrý světlo přes den,
tak se lépe vyspím, díky tomu, že se mi včas a dobře a kvalitně a ve větší míře vylučuje melatonin. Takže ty studenti chodili prostě do školy, respektive ty průměrný zaspávání na třídu se nám 24,4 snížili na 15,5. Zároveň se nám povedlo... se vylučovalo něco jiného, ne? V primě A se vylučovalo něco jiného než melatonin. Tam se to zhoršilo. Divergentní třída. To je možné. No, je dobře. Nicméně ty statistické testy, testy a podobně jsou schopni vyloučit jako samozřejmě určitý chyby a tohle je v podstatě číslo, za kterým stojí i Vysoká škola ekonomická, jo, po testech, který je jenom zjednodušený výstup. Zatím máme samozřejmě další ještě tabulky, které mimo jiné, krom těch pozdních příchodů, tak monitorovali i prospěchy a zhruba v 6 předmětech došlo jako zajímavému výraznému zlepšení. Já jsem to nechtěl rozporovat, jenom že místo pozdního příchodu budeme mít spíš místo pozdního příchodu spíš pozdní odchod teďka. Tak jenom jsem vás chtěl trošku popohnat ke konci. V pohodě. No, nicméně dopadlo to dobře a ono je to v zásadě všechno. My jsme pro ty studenty dělali seminář, super je, že i ty mladí na to velmi dobře reagovali. Krom toho, že na ně dobře svítíme, tak pokud bychom dodržovali lepší světelnou hygienu a večer nekoukali do mobilů, do tabletů, anebo si připínali červený filtry, tak ten efekt může být ještě větší. To, co jste tam viděli, je mimo jiné efekt 50% expozice. My jsme měli v polovině té školy jsme měli ty světla, takže ty studenti tam byli zhruba 50 až 60% toho studijního pobytu. Teď už je hotová třída, respektive škola celá. A zároveň nám dokonce pedagogové, kterým jsme předělali kabinet, tak říkali, ty kytky nám konečně dobře rostou. Takže to, co tady předtím strádalo, tak po několika měsících kognitivního světla, který napodobuje slunce, tak začalo prosperovat. To je v podstatě všechno. Já jenom jsem chtěl ještě úplně na závěr myšlenka, pokud společnost dlouhodobě řeší, zaznělo to i v těch trendech, to, co jíme, co decháme, že se chceme zdravě hejbat, tak to světlo je jako velmi důležitá, významná, potenciální biologická substance, která ovlivňuje nejenom, jak se cítíme, jak jsme zdraví, jak jsme šťastní, protože to souvisí se serotoninem. Takže to rozhodně téma budoucnosti asi v médiích zaznamenáváte v českých i zahraničích větší pozornost. Tak má určitě asi smysl se tím zabývat i více, pokud se tvoří prostor a nedělat světlo, co je hezký, estetický, designový a krásný, ale světlo, pod kterým se dobře žije. Ve kterým se dobře žije. A pravděpodobně do budoucna to může být jeden z atributů, podle kterého si bude prostředí, ve kterém nám je dobře vybírat, protože tam nám dobře a my to chceme zopakovat, tu pozitivní zkušenost. Tak jo. Díky. Tak děkuju celé vaší dvojici, z níž jedna půlka už je někde u Václava Moravce a ta druhá tady předpokládám bude k dispozici pro nějaké další dotazy, kdyby někoho zajímalo světlo a jeho vliv na výkon naší práce. Určitě. Super, tak jo, děkuju vám, seberu vám klikátko, děkuju. A ještě jednou prosím potlesk pro dynamické světelné duo. Děkuju. Určitě energii, které ty budovy mají, protože každá budova má svoje genialoci. A tahle budova na Národní, nebo všechny budovy v centru města, mají zvláštní energii toho sdílení těch prostor. Turisti, kteří chodí na ulicích a lidé, kteří mají pracovat, ale oni vyjedou do pár pater nad ty chodníky a už se ta energie úplně změní. Ale když vyjdou ven, tak znova je to nabudí. Takže příroda je nádherná, ale jenom na víkendu. Když chceme pracovat, tak musíme pracovat v místech, kde ta energie je vysoká, aby jsme to všechno stihli. A k tomu nám může pomoct i světlo. Světlo nás ovlivňuje významně, protože naše oko se vyvinulo za podmínek, že přes den bylo světlo, které obsahovalo hodně modré a azurové spektrální složky. Kdežto v interiérech budov v pondělí to bylo 140 let, kdy Edison rozsvítil první žárovku. V pondělí 21.10.1879. A my už dneska máme ale LED technologii. A ta LED technologie se dá namíchat, jako když šéf kuchař vaří jídlo. Takže vy můžete si namíchat ty vlnové délky úplně přesně tak, jak je potřebujeme pro to, aby jsme měli zapnutý kognitivní výkon našeho mozku. A jenom musíte vědět, které dá dohromady s kterými a pak to funguje. Takže my jsme dělali perfektní studii na 2x40 studentech a ty výsledky jsou neuvěřitelné. Největší problém je v tom, že nectí to, jak to světlo bychom měli používat. To znamená, v noci na ulicích se svítí bílým světlem a v kancelářích se svítí teple bílým světlem. Mělo by to být obráceně, protože slunce v poledne, když mu nastrčíte A4, tak ta A4 bude téměř do modra. S lehkým nádechem do modra, bude nádherně bílá.
Ale když ji přinesete do budovy, které jsou dneska postavené, tak tam jsou dané teple bílé tóny. To znamená, ten odstín bude takový do oranžova. A v těch barvách nejsou pěkné červené tóny, to znamená, i pleť není tak hezká. Kdežto na těch ulicích se svítí zase moc. Takže otočit to na ulice teple bílou a do kanceláří bílou. Úplně prosté.